ime Otca. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen. Zdravás, Maria, milosti plná, Pán s tebou. Požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Maria, královno pokoje, oroduj za nás. Drazí bratři a sestry, drazí bratři, dnes ráno jsme pěkně začali den. Byli jsme na Podbrdě, pomodlili jsme se růženec. Řekl bych, byla to hodina na terénu společně s Matkou Marií. Dnes na Podbrdě a zítra, jak Bůh dá, půjdeme na křižovatec. My pokračujeme v našich myšlenkách o nebezpečích, která číhají na kněze i na všechny věřící a přemýšlíme o lécích, které nám tady nabízí Marie, abychom tyto pokušení zvládli. Matouš, 27. kapitola, 18. řádek. Věděl totiž, že ho vydali z nenávisti. Drazí bratři kněží, všichni my víme, že Ježíš ztratil hlavu kvůli závisti. Ty, kteří byli nejvíce pozváni, aby sloužili Bohu v jeho době, aby naslouchali Božímu hlasu v tomto milostném čase, oni nejvíce se sjednotili proti Ježíši. Evangelium o tom jasně říkají. Židovský kněží, učitelé zákona byli záviděli, protože Ježíš stahoval národ za sebou. A oni ze závisti ho obvinují u Římanů, protože Římani měli tu moc, aby člověka mohli odsoudit, aby ho odsoudili k smrti. A oni nepřestali, dokud Ježíše neviděli mrtvého. Proto bych chtěl s vámi v několika krocích přemýšlet trošku o závisti. Někde jsem přečetl, nevím, jaký svatý to řekl, možná více svatých, že existuje nejhorší tři tvary závisti v jedné profesi. To je mezi lékaři, učiteli a mezi kněžími. Ta invidia clericalis, tato klerická, kněžská závist je nejhorší, se říká. Proto si přeji o tom trochu přemýšlet. Co je to závist? Já se budu sloužit tím. Mnozí autoři mluvili o závisti, psali o závisti a já si vemu jenom těch největších autorit, to je svatý Tomáš Akvilský, který jednoduchým způsobem mluví o třech stupních závisti. On říká první a mohli bychom říci nejméně špatný tvar závisti je, když se nemůžeme ze srdce radovat úspěchu druhého člověka. Když se nemůžeme radovat úspěchu bratra kněze, který dělá stejnou práci jako já. Římanům 12. kapitola 15. řádek nám říká, radujte se s radujícími, plačte s plačícími. My kněži, když vidíme, že nějaký kněz dělá Boží práci a že je úspěšný, má naše srdce jásat, poskočit,
pretože dělá stejnou práci, ako my děláme. Když vidíme, že mu je těžko, že je v nebezpečí, aby odešel z svého kněžského povolání, tak my máme být smutní, protože víme, že když někdo odejde z kněžského života, jako kdyby se nám část srdce zlomilo. Radovat se s radujícími se a plakat s plačícími. Druhý stupeň závisti, který je o hodně nebezpečnější, je, když jsme nešťastní kvůli úspěchu druhé osoby. Jednoduše pocítíme něco v srdci, je nám nepříjemně a přejeme si, abychom i my byli tou osobou, abychom i my měli takový úspěch a nemůžeme se radovat. A necítíme se dobře, když druhému se daří. A to jsme cítili už jako děti, když někdo dostane jedničku ve škole, Bůh mu dal více daru, já sotva dostanu nějakou čtyřku, protáhnu se nějak s tím a tak se objevuje závist. A tak se dívám na tu osobu tak trošku přes oko. U dětí to můžeme tomu rozumět, všichni jsme byli děti. Ale velice nebezpečné je, když máme tu závist u nás kněží. Káže kniha Múdrych a kniha přísloví 17. kapitola 5. řád. Kdo se posmívá chudému, tupí toho, kdo jej učinil, stvořitele, a kdo má radost z bět, ten bez trestu nezůstane. Když čteme list apoštola Pavla, tak vidíme, že už v těchto křesťanských komunitách, v těch prvních, už bylo mnoho hádek a závisti. A víte, když jedni říkají, my jsme Apolónovi, my jsme Pavlovi, třetí takový, a svatý Pavel říká, což pak nejsme všichni Kristovi? Což pak nepracujeme všichni Kristu ke slávě? Což pak nejsme jeho všichni? Radovat se úspěchu druhé osoby. Jak je to důležité, když se můžeš radovat, jako kdyby ti nějaký kámen spadl, nemáš nějaká velká očekávání, cokoliv uděláš, Bohu díky. Kolik mi Bůh dal daru, tak tolik udělám. A teď třetí stupeň, závistit, on je nejnebezpečnější, on je jako nůž do srdce. Kvůli této závisti trpěl Ježíš, nebo byl ukřižovaný, nejenom, že závidíme druhé osobě, ale my pomáháme v tom, protože bychom byli nejšťastnější, kdyby ten člověk vůbec neexistoval. Kniha Sirachovců říká, nenávist a hněv jsou stejně tak ošklivé a hříšný člověk je obě v sobě nosí. My, když přemýšlíme o závisti, my se vracíme na začátek všeho, začátek Bible, a my víme, že Kain zabil svého bratra ze závisti. A tak to jednoduše jde. Dnes, když se díváme v církvi, co se děje, vidíme, že jsou různá hnutí, různí kněží, kteří shromažďují národ okolo sebe, svědčí o evangeliu. Ale je smutné vidět, když někde vejdeme do hloubky a poznáme se s těmi osobami a vidíme, jak každý se nějak snaží být první. Ne, abych byl já dole, ale abych byl první. A když mluvíš v přítomnosti takové osoby dobro o nějakém druhém kněz, tak cítíš ticho, jako kdyby bylo něco nepříjemné, co mluvíš o něm, když já jsem tady, já pracuji Bohu ke slávě, já se obětuji, já kážu, všechno já.
A my víme, že musí nám zemřít naše já, přeškrtnout to, aby Bůh se oslavil v mém životě. Když přemýšlíme, bratři kněži, o závisti, víme, že závist je proti přírodním zákonům. Svatý Ambrozij říká takto, když cituje Lukášovo evangelium, říká, nic není tak ve skladu s naší povahou, jako láska k druhému člověku. Proto nic není tak v protikladu s naší povahou, jako nenávist k druhému člověku. A tak si vzpomenu na to, co Ježíš říká. Co obsahuje celý zákon, všechny proroci. Ježíš říká v jedné větě. Láska je jednoduchá. Všechno, co chcete, aby lidé dělali vám, to dělejte i vy jim. To je Ježíšovo pozitivní přemýšlení. Miluj bližního svého jako sebe samého, říká Matouš, 22. kapitola, 14. řádek. Múdre izreke, 2. poglavlje, 24. redak, džavlo... Přísloví, došla smrt u svijet. Džáblem. Přišla závist do světa a jí zažijí ty, kteří mu náleží. Někdy je to jednoduché, jasné, když jsme otevření pro lásku, když se radujeme úspěchu druhého člověka, svého spolubratra, každého člověka, my se stáváme podobní Bohu, my se stáváme svatými. Když se nemůžeme radovat, když se rodí nenávist, závist, netrpělivost, tak my se stáváme podobní člověku, vrahu. Stáváme se podobnými ďáblu. Proto je důležité ve svém srdci stále přemítat o tom, to, co jsem vám řekl první den. Vzpomeňte si na toho celníka, který mě hledal, díval se na mě, jestli vidím, jestli mám závist v srdci. Je to bylinka, která je malá, anebo je to rostlina, která roste, přerůstá. Panna Maria to tady řeší jednoduchým způsobem, jenom je to potřebné poznat. Jeden svatý řekl, když se díváme na své srdce, na své slabosti, tak je nejdůležitější poznat dominantní sklonost, který má každý z nás. A to může být i závist. A on říká, když vyřešíš tu hlavní dominantní špatnou vlastnost ve svém životě, tak si zvítězil nad hlavním nepřítelem. A ty malí nepřátelé se vyřeší bez problému. To je to, co se týká závisti. Nechtěl bych mnoho o tom, protože bych dnes chtěl mluvit o jedné, která je tak hluboce spojená se závistí, jako dvě sestry stejné matky, a to je závist. A to je ambicioznost, ambice, touha po tom být první. Když jsem vysvěcen na kněze a vidím nějaké místo, polohu v církvi, že já mohu být na vyšší pozici. Nikdo není ušetřen toho. Vzpomeňte si na Ježíšovi apoštoly, ti dva. Vlastně jejich matka přichází v jejich jméně. Ale oni se moc nerozčilovali, kdyby ano, tak by řekli, matko, nech nás být. Běž pryč, dej, aby jeden si sedl z levé strany, z druhý z pravé strany, když si sedneš na svůj trůn. A tak přichází hádka mezi nimi. Jestliže můžeš ty, tak proč bych nemohla i já? Vidíme, kolik je dnes zla v církvi kvůli těmto ambicím. Je dost
vtipu. Víte, jak se mluví o různých lidech, když se stanou biskupy. Napíšou rokami už předtím, nebo celý život touží potom, anebo když má štěstí, tak vytáhne si hovor a říká, začín, ani ve snu jsem si nemyslel, že budu mít tuto zodpovědnost. A celý se proměnil v to přání, aby to byl. Trošku karikace, ale všichni my to víme, jak je to smutné. Včera jsem vám připomenul toho kněze, který si sám vybral. Kolega provinciál si vybírá. Když to vyšlo všechno obráceně, tak Ježíš říká, sám jsi si to vybral. Já mám velice rád jednoho svatého ze španělské oblasti. Určitě ho znáte. Já jsem o něm četl a psal. Svatý Antun Maria Claret byl arcibiskup Kuby. Je to neskutečný svatý. Masonéři tyto zednáři ho chtěli zabít. Jednou mu poslali kufr se srdcem, zabodnutým do něj nož a tam bylo napsané, čeká tě stejný osud, jestliže budeš dál mluvit, ale on se nebál. Několikrát se ho pokoušeli zabít, ale ten člověk nebyl ticho, ničeho se nebál. Víte, co on řekl? Když se stal arcibiskupem a víte, jak to přijde? Biskupu přijde na stůl všechny předlohy, tenhle by mohl být kancelář, tenhle pomocný biskup, ten. On se dobře zeptal na ten stav v teréně a všechny ty, o kterých věděl, že si to přejí být, tak hnedka je přeškrtnul. On řekl, kdo si přeje být povýšený ve službě, to je první znak k tomu, že nemá, že není k tomu důstojný. A dále pokračuje a říká, důstojný je k tomu ten, který utíká od té služby, který sebe považuje za nedůstojného. Vzpomeňte si na svatého Martina do Turska. Turska by utekl. Člověk utekl a říká, ne mě, prosím vás. A Bůh se oslavil v jeho životě. Vemte si svatého Františka z Assisi. Příklad jednoduchosti, pokory, jeho služby žádné nezajímají. Dokonce i kněžství pro něj bylo něco povýšeného a on se považoval za nedůstojného. On si to nepřeje. On ví, že Bohu může sloužit jako nejobyčejnější žebrák. Káže svatý Tomáš. Svatý Tomáš od Villanove říká zajímavý svatý. Ako se netko ne otima, da bude on je prikladan. Jestli někdo se nevzpírá, aby on byl, tak on je on je ten, který je důstojný. To, co říkal Jan Maria Claret. Když přemýšlím o bratřích kněžích, o ambicích, můžeme říci, že oni ničí lidskou duši a překáží lásce, kterou jsme povinni dát Bohu. Protože Bůh se neoslavuje v našem životě skrze službu, po které my toužíme, protože my nevíme. Ježíš říká, vy berete, vy nedokážete si hledat správné věci, když toužím po nějaké službě, tak to není to, co si možná Bůh přeje ode mě. Já mohu celý život žít na špatném místě. Dnes ráno jsme pěkně přemýšleli, když jsme se modlili růženec a celou dobu nám byla Marie někde v myslích, co je příklad pokory, co je protiklad lidským ambicím. Proto Marie tady opracovává kněze, vychovává je, aby byly zbaveny každé lidské ambice, chvály, aby byly jako ona, aby řekli Bohu, církvi, svému představenému,
Tady jsem. Posílej mě kam chceš. Kdekoliv přijdu, tak Bůh se oslaví, jestli je to jeho vůle. Svatý Jan Zlatoustý říká, když ho vybrali za biskupa, víme, že byl dobrý kazatel, měl zlatá ústa. Když ho vybrali, on sám svědčí o tomto výběru takto. Cítil jsem se, jako kdyby se mi duše oddělovala od těla. Měl jsem velkou pochybnost o spáse jako pastýř duší. Jak přemýšlejí svatí? Velká služba, velká zodpovědnost. To není čest. Mnozí to dnes zažívají jako čest, ale já jsem už 6 let, budu ještě 3 roky tajemníkem provincie. Nejsem zrovna rád, ale Bohu díky. Já vím v srdci, jak existuje, jak funguje má provincie. Já vím, co to znamená být provinciál a já bych to ani jednomu svému spolubratru nepopřál a já se divím, že si to někdo přeje být. Nevědí lidé, jaká je to tíha, zodpovědnost, jenom, že máš 1, 2, 3 a my jsme velká provincie, kteří ti budou dělat stále problémy. Ty nemůžeš spát a je jich i víc než 3. Lidé si myslí, to je čest, ale to je velká zodpovědnost, úkol. Lidé mohou onemocnit, když sám touží potom a když vidí, do čeho přišel, tak je to velice těžké. Svatý Tomáš Akvinský říká, místo prachu a není na vysokém místě, protože bude odfoukán větrem, když mluvil o velkých službách v církvi. A chtěl říct, že jsme my jenom prach. Každou naši službu je nejhorší, když člověk si myslí, že nikdo mě nemůže vyměnit. Nikdo to tak nikdy dobře nedělal jako já. A kdo jsi ty, člověče? Písmo svaté říká, už si nepamatuje nikdo ani na tebe, ani na místo, ani službu, kterou jsi udělal, ale zůstane jenom to, co je zapsané v knize života, to, co jsi vykonal pro Boha. Abych moc o závistě a ambicioznosti, co nám tady Panna Maria říká? Toto přednáška právě přišla po růženci, kterou jsme se pomodlili na růženci. Já jsem se ani nedíval, jak to jde za sebou. Růženec je zázrak. To my všichni my cítíme a nikdy nepochopíme dostatečně hloubku svatého růžence. A to je to tak jednoduchá modlitba. Jenom vám budu vyprávět 2 události v historii katolické církve, kde Maria, kde je růženec, kde se děje zázrak. Vemte si vítězství křesťanské vojáků u Vídně, toho jednoduchého malého františkána Marka, který stál v čele křesťanského vojska a měl v ruce jenom růženec. Bylo mu úplně jedno, že děla střílí, že může ztratit hlavu. Velké vítězství to bylo. A poté bitce, po té válce papež Inocent XI. Prohlašuje jeden svátek, které my neslavíme jako jméno Marino a dodává do litany lauretánských Maria pomocnice křesťanů. Maria zasáhla nás až k vítězství. Bitva u Lepanta. Měl jsem tu milost, že jsem byl nedávno na tom místě. Je tam dost dlaždic, které jsou tam ze všech zemí zdané. Všichni tam mají, kteří byli v této bitce, tento památník. Křesťanské vojsko
zvítězilo. A potom papež prohlašuje, papež svátek svatého Růžence, Panna Maria Růžencová. Panna Maria byla tam hlavní. Dnes, když píšou to historici, oni jenom to všechno dávají pryč, ty zázraky. Oni říkají, byl dobrý vítr, ale to je to těžké přeložit překladatelům, že to není to tak, oni říkají, že to byl dobrý vítr, ale to není pravda. Panna Maria zvítězila, protože oni volali panu Marii pomocnici křesťanů, abych dále vám nenapočítával to, co se děje tady v Medžugorji. Maria tady vychovává vojáky, kteří nejsou vidět v očích světa, jsou neviditelní v církevních hodnostářích, kteří doufají jenom, možná řeknu špatná slova, ale kteří myslí, že je nejlepší být moudrý, mít tuny napsaných knih do lidské moudrosti, ale nic to nepomáhá, ale pomáhá jednoduchá modlitba svatého Růžence. A lidé, kteří sem přicházejí do Medžugorje, oni svědčí ve svém životě o tom, co se děje. Zázraky se dějí, nesmírné zázraky, když si vemeš růženec tak, jak to Panna Maria chce, jak když si vemeš růženec jako zbraň. To Panna Maria tady i říká, co má dělat David, když přijde za Goliášem. Co dnešní svět a církev je, když vidíme, že celý svět se združil, aby zničil katolickou církev. My jsme malý David. Ale Bůh vždy chce zvítězit s malým počtem lidí. S maličkými prostředky. A co má jednoduššího než svatý růženec? Vy určitě většinou jste mariánští kněží. Není krásnější kniha a jednodušší kniha, lepší, která nám přiblíží Marii a svatý růženec, než krásná kniha od svatého Ludovita Grignona z Montfortu, to je pravá zbožnost k Panně Marii. To není nic lepšího. Jenom vám dál, abychom dále přemýšleli o několika věcích z této knihy. Tady se mluví o tom, o prvním příchodu Panny Marie, když ona porodila Ježíše, i ona měla být v jiném plánu, Maria. Proč? Aby i někam nepřišla do první řady, ale ona se stahuje do tichosti. Jeden svatý spis říká takto o sobě. Kdybych se setkal s blahoslavenou panou Marií, která byla tak krásná, byla zázračným stvořením, já bych si určitě myslel, že to je nějaké božství a já bych ji uctíval. Proto Maria se stahuje v té době, když byl ten kult. Vzpomeňme si Artemide z Efesu. Maria se stahuje na stranu, aby ji neuctívali jako božství. Ona si přeje jenom, aby se oslavil její syn. A tak svatý Ludvík překrásně vysvětluje, Bůh si přeje skrze Marijinu pokoru proslavit a přeje si nad ďáblem zvítězit skrze toto překrásné stvoření, kterým je Maria. Bůh by to mohl vyřešit jedním dechem ze svých úst. On může zvítězit nad nepřátelem, ďáblem a zlomit jeho moc, ale Bůh si vybral nejkrásnější způsob, aby to udělal skrze blahoslavenou panu Marii. Proč to Bůh dělá? Jenom několik důvodů pro to. Protože Maria je velice pokorná.
a ďábel je nejpyšnejší a Maria je nejpokornější a nic ho víc nebolí, když jednoduché pokorné stvoření ho porazí, tehdy mu šlape na hlavu. Vzpomeňme si proti evangelium, to ta válka, není to jenom válka mezi Marií a ďáblem, ale je to válka mezi těmi, kteří svůj život odevzdávají Marii, aby ona, oni byli prostředky v Mariiných rukou, aby ona porazila nepřítele. To jsme i my, kněži, jestliže celým svým srdcem s tím souhlasíme. Druhá věc. My víme, že Maria je nejjednodušší, nejlehčí, nejlepší, nejjistější cesta, abychom přišli k Ježíši Kristu. Jak to protestanti tak vysvětlují? Nemluvme moc o Marii, aby ona nezastínila Ježíše Krista. Aby pohled na Marii nezamlžil naše oči a abychom se potom nedívali na Ježíše Krista v krásném světlu. Vždyť to je ďábelské. Ďábelská lest, což pak je něco stvořené pod nebem, že je tak stvořené, že je dvoje a je jedno, jako je její, jako je Maria a její přečistý syn. Tady není soupeření. Maria všechno dělá proto, aby se oslavil její syn a její syn dělá všechno proto, aby všichni lidé si zamilovali jeho matku. To je něco překrásné, zázračné. To je takové tajemství lásky, že my to nikdy nemůžeme rozumět. Kaže svatý Ludovít. Svatý Ludvík. Říká, pro mě bylo zajímavé číst. Řekl jsem vám, že existuje výborná kniha, určitě je přeložená do druhých jazyků. V chorvatském jazyce. Starý nový nepřítel katolické církve. V angličtině, což napsal Hiller Beklok a v této knize popisuje všechny hereze a i o islámu mluví. Protože to je zajímavé, protože my ve stoletích žijeme s muslimány tady, s muslimy. A on vysvětluje skrze celé dějiny katolické církve, jak nějaký svatí se snažili kázat a obracet muslimy. To je velice těžké. To jsou... A on se snaží dát odpověď, ale ani on tomu nerozumí, proč se to nemůže stát, proč se nemůžou obracet. A svatý Ludvík o tom pěkně mluví, to, co jsem já včera říkal přikázání, co nemohli mi bratři, spolubratři, františkáni, dominikáni v Mexiku, v Jižní a v Americe, to Maria udělala tak rychle. On říká takto, skrze Marii do katolické církve musí přijít nepřátelé církve, ti, kteří se klaní idolům, Mohamedovi, židové a bezbožní. Tu moc nebude mít ani jeden kněz, i kdyby byl nevím jak svatý, ale tato čest bude náležet blahoslaveně paně Marii i skrze ty, kteří zcela odevzdají jí svůj život, protože Bůh si přeje se oslavit skrze Marii. My nemůžeme rozumět tomu, když se modlíme a říkáme, že Maria je královna nebe i země. Jestliže trošku hlouběji o tom přemýšlíme, co to znamená, není to jenom něco prázdného, Maria je královna nebe i země. Jestliže je ona královna nebe i země, ona má velkou moc, neohraničenou moc, kterou Bůh jí dává, aby se ona oslavila na této zemi. A všechno to, co nám překáží, nám, co nemůžeme pochopit, proč je dnes katolická církev v takovém stavu, jakém je, a že nám připadá, že padá, potápí se loď, která nikdy nebude potopena, ale je dobře nakloněna jako Titanic na moři. Bůh
zvítězí a mnoha srdce se obrátí právě skrze přímluvu Panny Marie. Smíjemo nahlas rozmýšľati. Můžeme nahlas přemýšlet, mnozí to říkají skrze všechny znamení, které vidíme dnes. Když bylo období v lidských dějinách, kdy si lidé mysleli, toto jsou opravdu tyto poslední časy. I mnozí si to spletli, protože tam pěkně svatý Pavel říká v listu Solunianům, že je někdy nebezpečné číst si znamení doby a říkat si, tady je to, to zůstane jen Bohu známé. Ale když vidíme znamení dnešní doby, my jsme opravdu v těžké situaci a vidíme, že církev je ve velice těžké situaci. A někde, jako kdybychom neviděli východ z této situace, co nás může zachránit? Nějak se cítíme nemohoucími. Já vám jenom v několika větách skrze slova Marijina, už jsem vám řekl tuto překrásnou knížku, byl bych rád, kdybyste ji všichni měli, kněžím, předrahým synům, Marijiným. Přečtu vám jeden text, kde Marie mluví o tři pastích, osobními strategiemi, které ďábel působí, aby poblouznil celou církev, celý svět. A to je z textu 336, který má název Růženec nás vede k pokoji. A Panna Maria říká, první past ďábelská je, že on šíří přesvědčení, že se mu podařilo získat už celý svět. Že v něm upevnil své království a v něm zcela koná svou moc. To je jeden velký nebezpečný prostředek, který ďábel používá v těchto dnech, je vytváření dojmu, že už nic se nemůže změnit a že je zbytečná každá snaha, aby lidstvo se vyvedlo na cestu k Bohu a na cestě k dobru. Proto vaše nebeská matka vás přesvědčuje, že Bůh, zvláště dnes, je jediným vítězem a on miluje ubohé, neonemocněné lidstvo, kterému bylo vytrhnuto a připravuje okamžik, kde největším zázrakem své milosrdné lásky ho přivede k cestě navrácení k sobě. Není nic potřebné dodávat. Druhá past, říká Panna Maria, je ta, že se mu podařilo dovést církev do stavu velkých těžkostí, třese ji od základu s větrem z nevěry, apostáze. Mnozí ztratili odvahu, když vidí, jak mnoho pastýřů se dá obelstít jeho nebezpečným působením a podlým působením. Prostředek, který musíte používat, abyste se vyhli této pasti, je vaše zasvěcení se mému neposkvrněnému srdci, protože i když církev vypadá dnes zamračená a skoro poražená, on jí nechal církev ve starostlivosti vaší nebeské matky. A třetí past je v tom, že se mu podařilo všude rozšířit pomocí všech prostředků, médií, svá zlé skutky, zničení a smrti. A tak se rozdělují. Všechno je rozdělení, nečistota, násilí, zlo, nenávist,
preplavuje a stále je více válek, ktoré hrozí. Aby ste všechno to nadvládli, toto zlo, ktoré si přeje potopit celé lidstvo, musíte se utíkat k mocné zbraně modlitby. Modlete se především růženec. Ať růženec bude pro všechny mocnou zbraní v těchto časech, protože růženec vás vede k pokoji. Trošku delší text. Zcela souhlasí s tím, co tady Panna Maria neustále říká. Tolik je poselství tady v Medjugorji, které mluví o růženci. Při jednom zjevení v 85. roce vizionářce Marii, když Maria se zeptala Panny Marii, co si přeješ vzkázat kněžím, Maria řekla jednoduše toto. Zvu vás, abyste pozvali všechny k modlitbě růžence. Růžencem zvítězíte nad všemi těžkostmi, které si Satan přeje přinést do katolické církve. Modlete se růženec všichni kněží. Posvěťte si čas, dejte si čas pro modlitbu, pro růženec. Jak se modlit růženec? Je něco zajímavého, když mluvíte s lidmi, kteří si myslí, že jsou nejchytřejší na celém světě. Někteří mají i více doktorátů a když mluvíš mu o růženci, oni jenom tak ramenama ukazují, jeden mi mával rukou, jako kdyby chtěl říci, což pak v to ještě věříš. A není si vědom toho, že modlitba růžence, kterou se modla jeho babička nebo jeho maminka, že on se stal možná knězem proto, on na to zapomněl, jak se lidé rychle povýší. Dám vám jeden příklad, dva kněží, které znám. Oba dva jsou dobří kněží. Jeden říká, modlím se každý den, celé tajemství růžence, všechny čtyři růžence. A víte, co mi říká druhý? Já jsem tu modlitbu nadešel. Takže on, to znamená, že on objevil lepší modlitbu. A bylo mi to divné, je to dobrý, zbožný kněz. A já jsem řekl, což pak můžeš ty nadejít to všechno, což pak je ještě něco lepšího, silnějšího? Já myslím, že ne. Ale vidíte, jak se Bůh poslouží, ďábel poslouží různými prostředky, že takovým, že ti tak řekne, že ti dá pryč z cesty to, co je spásonosné v tvém životě. Pro mě nejkrásnější, že jsem přečetl, jaký má být vztah každého kněze k Marii, protože mluvit o růženci, vlastně mluvíme o tom, jaký by mělo být dítě v Mariiných rukách. Nevím, z jaké je to knihy, nikdy jsem to našel. Trojí vysvětlení. Tento autor říká, pro nás je Maria matkou. Jestliže si představujeme Marii jako matku, ale my jako děti vyrosteme a když jsme velici, tak necháme svou matku, vyjdeme si cestou sami. A to není nejlepší způsob, abychom vysvětlili to, že ona nám má být matkou, protože když člověk vyroste, matka zemře, jako kdyby si už matku nepotřebovala, ona odešla. A druhá snaha vysvětlení je, že my jsme jako dítě ve svých rukách matky Marie. On říká, není to připodobnění také dobré, protože malé dítě může ztratit matku v raném dětství a vyrůstá jako sirotek, ani nemá matku a vychovává ho někdo jiný. Trpí kvůli tomu, že nemá matku, ale je dospělý člověk a žije život bez matky. A potom říká, nejlepší vysvětlení, abychom vysvětlili, jak věřící má být spojený s Marií, je
je lúno. Když je dítě v lůně matky, tam si. To je úplné spojení. Ty nemůžeš přijímat ani pokrm, ani jídlo, ani nic. Všechno jde skrze pupeční šňůru. To je nejlepší porovnání, jak vysvětlit, jaký náš vztah by měl být k blahoslavené paní Marii. I tady se to učíme. Proto jsem tak šťastný, že jsme šli ráno na Podbrdo, šli jsme společně. Někdy je pěkné, dokonce i pěknější, když člověk odejde sám. Jsi sám, ty i matka, ty jsi ticho, ona promlouvá a necháváš, aby tě ona vychovávala, aby ti promlouvala, ty jen posloucháš. A čím víc matku posloucháš, tak tím víc se cítíš, jak jsi maličký, bez hodnoty. Vlastně všechno, co víš, vidíš, že nic nevíš, že všechno, co máme a co vlastníme, všechno, co myslíme, že víme, je nic, když nemáme pokoru, jednoduchost, kterou měla Marie. Evo, dragi svěčenici, drazí kněží, trošku více jsem mluvil, odpusťte mi. Růženec je základ. Jak je pěkné vidět v těchto dnech od Sydney, Irska, Polska, kde se organizují vojsko Panny Marie, silní muži klečí na kolenou, drží růženec a modlí se. Bůh dělá zázraky. I když nám všechno vypadá ztracené, ale Bůh skrze svou matku zdvihá bojáky, která je opravdu, je málo v očích světa, ale Bůh si přeje zvítězit nad zlem podle malém počtu vyvolených. Jak by se Bůh oslavil, kdyby David zvítězil nad Goliášem bez jeho pomoci? Proto si vezmeme růženec do ruky a vychovávejme své věřící. Není to stará tradicionální zbožnost, kterou bychom měli dát někde do historie, ale je to znak této doby, je to nejmocnější zbraň, kterou nám dává Panna Maria. Sláva Otci, Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní vždycky, až na věky věků. Amen. Královno pokoje, oroduj se nás.